Klatovské muzeum připravilo k příležitosti 75. výročí konce druhé světové války výstavu, která sestává ze dvou částí. První z nich je instalována na schodišti hlavní budovy a je tam představeno to, jak probíhal konec dubna a začátek května 1945 tady v regionu. Druhá část, která je nainstalována na chodbě v prvním podlaží budovy, tak připomíná osudy lidí z klatovského regionu, kterých se válka dotkla. V první části jsou připomenuty okupační síly, které sídlily v Klatovech, ať už se jedná o Gerharda Kromera, což byl oberlandrát vedoucí představitel NSDAP a okupační moci v Klatovech. Je zde představen Alois Cetl, což byl rodák z klatovského okresu, kterého života běh zavál do služeb klatovského gestapa. A je zde připomenut pan Cipelius, což byl človíček, jehož kořeny sahaly do města Mírsko a udělal zářnou kariéru v rámci NSDAP. V druhé části výstavy potom připomínáme osvobození a máme tady opět tři příběhy lidí z klatovského regionu. Připomínáme pana Přerosta, letce, který se narodil v Hnačově u Plánice. Připomínáme zde plukovníka Josefa Šebestu, rodáka z Těchonic na Lžovských hor, který se zapojil do protinacistického odboje, prošel si koncentračním táborem. Posledním z připomenutých osobností na straně vítězů je František Weitl, což byl prvorepublikový četník, bojoval ve Francii a posléze se přesunul do Británie, kde sloužil jako bodyguard osobní strážce Edvarda Beneše. Výstavy potrvají do konce září letošního roku a v průběhu léta a brzkého podzimu budou doprovázeny ještě několika akcemi ve formě komentovaných prohlídek a přednášek.